Tak tu zas, jako každé léto, už spoustu let sem jezdím a stále baví mě to. Když jsem sem přijel, neviděl jsem, kdo tu máš jedno pod palcem. A pak hned na Havárně Jirku potkal jsem, tak jsem tu zas. Tak už to chodí, 14 dní v roce, vždy na běh první. Na pískámu se brodit a tam se hodí do pohody ku vody. A počkat si, až obrácený plavky přijdou do mody. Jo, stále nás to baví, vracet se na Žadov za zábavou a partou lidí skvělou. Sandy si myslí, že rok nejlepší bude, ale ne, den si všem zakvičou. Na Žadově děti sládo, hrajeme moc, jak všechny vyhrát nevím. Každopádně se tu máme k světu a vše na baru neutrať. Řekni si tak, až když tu vína vaří skvěle a na druhé dětí do věku. Na Žadově děti sládo, hrajeme moc, jak všechny vyhrát nevím. Každopádně se tu máme k světu a když mě se nevám hraje, všichni tančí plné proudu a nic se nikomu prosmít, ale se nikdo přijde v steku. Na Žadově dětí sádo, hrajeme moc. Na Žadově dětí sádo, hrajeme moc. Dobrý, hodně dá, hodně. Dobrý. Tak. Podle toho oddíl číslo 14, že jo?